Série Besta, to jsou skřínky, které jsou šité na míru přímo vám a vašim potřebám. Skřínky, které si můžete vybrat v několika barvách a vytvořit si doma to nejlepší místo přímo pro sebe. Pojďme se tedy rovnou na nějaké tipy do obývacích pokojů podívat. Nacházíme se v obývacím pokoji mladého páru, který chce společně trávit co nejvíce volného času. Z toho důvodu si můžete všimnout velice příjemné a útulné atmosféry. Centrálním prvkem celého obývacího pokoje je tato stěna, která je složena ze skříněk Besta a ty jsou kompletně zavěšené na zdi. Skřínky s plnými, neprůhlednými dvířky jsou velice vhodné na ukládání všech praktických věcí. Kancelářských pomůcek, dokumentů, zkrátka takových věcí, které nechcete, aby byly na očích. Naopak ve skřínkách s prosklenými dvířky můžete najít věci, které máte rádi, máte je spojené se svými vzpomínkami a proto je chcete ukázat. Tím, že jsme umístili za televizi stejná dvířka, tak jsme vytvořili ze sestavy jednotný designový celek, který dobře vypadá a skvěle se udržuje. Na tomto místě v blízkosti rozkládacího gauče máme dokonce další úložný prostor, který slouží pro návštěvy a uložení jejich věcí. Vítejte v domácnosti milovníků hudby. Žijí zde rodiče se synem, kteří v tomto pokoji tráví spoustu svého volného času i se svými přáteli. Stejně jako v předešlém pokoji, i zde je dominantou televizní řešení, i když tentokrát není televize zakomponovaná do velké kompletní sestavy, ale je rozdělena do jednotlivých funkčních řešení. Je to jednodušší a modernější varianta. Je posazená na zemi a díky všem vnitřním organizérům máte věci přehledně a funkčně hned po ruce. Zde můžete vidět sestavu ze série Besta vytvořenou z mělkých korpusů. Mělké korpusy se vám hodí především tam, kde nemáte dostatek volného prostoru. V této sestavě bylo vytvořeno barové řešení, tedy spousta skleniček a alkoholu, které potěší vaši návštěvu. Sérii Besta můžete mezi sebou různě barevně kombinovat. A pokud vás zajímá, jak taková kombinace vypadá u někoho doma, tak to vám už ukáže Terka, která se zastavila u naší kolegyně Romany, která si skřínky Besta doslova zamilovala. Ahoj Romčo, já jsem se k tobě přijela podívat a zeptat se, jak jsi spokojená se svojí sestavou, jakou tady máš. Ahoj Teresko, já jsem spokojená, protože jsem byla limitovaná prostorem a tuhle Bestu jsem si mohla poskládat sama. Když se podívám, tak tady máš různé druhy dvířek. V první řadě vidíme plná dvířka nebo šuplíky. Předpokládám pro věci, které nechceš, aby byly tolik vidět. Mám tam své dokumenty a nějakou elektroniku. A dále tady máme barové řešení. To mám na hezký večery. Dobře, a nad celým televizním řešením máš ještě vitrínku a tam si ukládáš co? Tam mám věci, které mám ráda a chci, aby byly vidět. Můžeš mi říct, jak jsi kombinovala korpusy z dvířky a jestli to pro tebe bylo jednoduché nebo těžké? Bylo to pro mě jednoduché, držela jsem se barev v interiéru, to znamená, že sedačka je černá, proto černý korpus a podlahu mám světlo, proto mám béžové dvířka. Paráda, takže jsi zohlednila vlastně celou barevnost z interiéru. Přesně tak. Když se podívám, tak tady máš ochranný panel na skřínkách, z jakého důvodu? Z toho důvodu, abych si chránila tu Bestu, pokládám na to hrozně moc věcí. Všimla jsem si, že v horních skřínkách máš použitá bodová světla. Je ještě něco z našeho příslušenství, co jsi vybrala a používáš? Vybrala jsem si LED pasku, kterou mám za celou Bestou a tu si pouštím večer, abych si navodila příjemnou atmosféru. Super, děkuji ti, Romčo. A my se teď vrátíme zpátky za Jarkou na obchodní dům Černý most, která nám ukáže spoustu dalších řešení, která Besta nabízí. Jsme zpátky v našem obchodním domě IKEA. Ráda bych vám zde ukázala, co všechno série Besta umí a že toho není málo. Jednou z jejich největších předností je její variabilita a široké spektrum možností. Série Besta korpusy nabízí ve 2 hloubkách, 3 šířkách, 2 výškách a ve 3 barevných variantách. Bílá, bíle mořený dub a černohnědá. Korpusy ze série Besta můžete doplnit od dvířka. Těch IKEA nabízí až 30 druhů a můžete je mezi sebou libovolně kombinovat. No a čím si můžete obzvláštnit svoji oblíbenou a vyvolenou sestavu? Uchytkami a nožičkami.
Pokud přemýšlíte o tom, jak by vaše obýváková stěna měla vypadat, máte na výběr ze dvou možností. První je tradiční velká obýváková stěna, druhá je pak více odvážná, hravější, moderní varianta. Pro dosažení příjemné atmosféry nezapomeňte svoji sestavu doplnit světly. Pro vnitřní osvětlení skříněk vám mohu doporučit bodové osvětlení omlop, pro podsvícení skříněk a samotné televize potom osvětlovací LED pásky. Pokud hledáte praktické řešení, jak připevnit vaši televizi na zeď, nezapomeňte se podívat na naši nabídku držáků Upleva. Ty vám umožní jednoduchou manipulaci a otáčení vaší televize. Pokud si vybíráte svoji ideální skřínku i do jiné místnosti než je obývací pokoj, i tehdy můžete bez váhání sáhnout po sérii Besta. Skvěle se hodí do ložnice, stejně jako nad jídelní stůl. Navíc Besta se dá perfektně kombinovat se sérií Eket. Takže pokud si chcete opravdu vyhrát se zařízením ve svém pokoji, tady máte spoustu věcí na výběr. A pokud si přece jenom nebudete jistí svým výběrem, neváhejte kontaktovat našeho kolegu v oddělení obývacích pokojů, který vám rád zodpoví vaše dotazy a pomůže vám vybrat tu nejlepší variantu právě pro vás.